Zimní stadion v Mariánských Lázních se v sobotu změnil v ring. Bojovníci z celého západu Čech si změřili síly v zápasech, při kterých byly k vidění zajímavé momenty. 11 zápasů Muay Thai, MMA a K1 vidělo více než 1000 diváků 11. října na 6. přehlídce bojových sportů s názvem Noc boje na zimním stadionu v Mariánských Lázních. Dnešní gala večer hodnotím v absolutní jedničce, protože tuhle návštěvnost jsem nečekal, to je jedna věc. Druhá věc, zápasy byly výborní, soupeři byli výborní, komplet, osazenstvo bylo výborný, všechno to klaplo na jedničku tak, jak jsem potřeboval. Potleskem ocenili diváci každou dobrou akci nebo výjimečnou podívanou. Sám organizátor měl v průběhu večera spoustu práce. I přesto si nenechal ujít hlavně poslední zápas s hvězdou ringu Danielem Drábkem. O něm a o jeho soupeři Janu Poláchovi prozradil víc. Poráží zápasníky v Německu a už v Německu s ním ani pomalu nikdo nechce zápasit. Na český půdě těch zápasů má míň, ale de facto ta jeho bilance zápasová je většinou vítězná. Takže jsem počítal s ním, že vyhraje. Jeho soupeř nebyl tak zkušený, ale trénuje ho naše největší špička Ondra Hutník z Pable, takže jako se očekávalo, že předvede fakt kvalitní zápas, což předved a taky jsem mu nechal vyhlásit ten závěrečný aplaus. Jan Polách prostě ukázal srdce. Program odlehčila ukázka moderních tanců. Podle organizátora právě tahle show přiblížila bojové umění i lajkům. Diváci, kteří přišli a neznají, nebo nemají prostě přehled o tom, co to je, tak si myslím, že tady měli pestrou škálu bojových stylů a pestrou škálu skvělých zápasníků. 11 zápasů trvala necelé 4 hodiny. Borci, kteří se v ringu předvedli, měli společný cíl vyhrát. V K1 se nejlépe umístil Patrik Djurčanský a Jakub Leibl. V zápase Muay Thai zvítězil Martin Vodecky. V MMA Jan Bálek kvůli tomu, že se jeho soupeř vzdal ještě před koncem zápasu. V thai boxu bez loktů se jedničkou stal Tomáš Babka. Letošní ročník se v Mariánských Lázních konal po 3leté přestávce. Jestli se do města vrátí za rok, zatím pořadatel neví. Záleží na zájmu diváků a hlavně samotných bojovníků. A především na městu a sponzorech, jestli show opět podpoří.